je v čele, že se jí ten atak ve stoupání podařil. A že jede sama v čele. Ten náskok je obrovský. Ano, je to tak. Sej krvny. Pesanete si. A tím je čas. Zdokáme páry. Rozhodujeme za srdcí BMX. 14 sekund. Takže sej krvny. No, stejně, ne? Je stejný, ale jiný. Jo, to je z jedním kolečkem, ty máš jenom z jedním tím. To je krásný, že bude jedný. Paráda. A tam je dvoj. To je parádní. Nějak od nás, nebo... Ne. Tam nic není.
A opět tady vidíte tu taktickou bitvu. Žádná závodnice nebude v čele skupinky na stadionu. Můžeš si jako učit kolo, jako... Proč? Jsem se na to dívá, jsem se myšel, to budu vyzkoušet. To budu vyzkoušet, pak. Dívá se na to, že má nová, na majné. Je to štapa, tu elektroniku, to řazení, to je bomba. Za pět let to bude úplně běžný ve všech kolech. To je ten vývoj, co někde dobře vyjít. No, nakonec to vyšlo. Chlapi do lesa. Tam. Jo, budeme se podělat někde. Možná lepší, já na nějaký terén takový. Možná se musíme vrátit na dojezd. No, právě. No.
Podívat na to, tam jsou jako kosovní taky. Postava. Ne, netačí, ne. Já se to vypěrám. Jirka, podívej. Je, no, co dělá ten, ne? Pro děcka perfektní. No, vzadu oranžové ráfy. Je tak malý děti, že bych se to bajkového průmyslu. Zemínku vírají směrem k novému městu na Moravě. Kdo bude letosním prvním, který vyhrá světový pohár? Najde. Jak to? Mistr světa a olympijský vítěz Miroš Jirkr ze Švýcarska. Ale také stříbrný v olympijském světa a stříbrný z olympijského závodu, který Jaroslav Kulhavý, který bude rozhodně nebude chtít nestát nic za nebo. Takže chcete reální auto.
67, Japan, Kohei Yamamoto. 68, Brazil,
75, Frank Beamer, 139, Ernest Peterson. And now we will introduce you the first row of the first Mountain Bike World Cup. Number 8, from Spain, eighth in the overall standings in 2016. MMR Factory Racing Team, David Valero Serrano. Number 7, from France, riding for BHSR Santur KMC, the Relay World Champion, fourth in the 2016 overall World Cup standings, and the 23 European Champion, Victor Koretsky! Number 6, from Switzerland, Scott SRAM MTB Racing Team, sixth in the overall World Cup standings, sixth from the World Champs here in the Lenya Stora Morave, Matthias Stirman! Riding for BHSR Santur KMC, three times Relay World Champion, seventh in the World Cup standings 2016, Jordan Zaru! Ani číslo 4, dvojnásobný olympijský medailista, stříbrný z Ria, stříbrný z loňského mistrovství světa, český národní šampion, Special Ed Racing, Jaroslav Kulavý! Number 3, from France, riding for Cannondale Factory Racing, 4th in Rio, 4th in the World Cup 2017, 5 times World Cup podium in 2016, Vice Champion of France, Maxime Barrault! Number 2, from Switzerland, riding for Scott Ram and Tebe Racing, 3 times Olympic medalist, from Rio, come from
ale podívejte se na tu nepříjemnost, která se stala hned po startu. Určitě to za pár chvil uvidíte záznamu na obrazovce. Dobrý.
Whoa, whoa.
jasně, pojď, pojď. To bys po polodní je byl zbordovaný jak... Vidíme nevídané. A co tady zůstat, dívej se. Já bych někde tam, jak bylo, než se to viděl, třeba nahoru. Na rámus. Tak bude všechno na ty baterie, ty motory, jak to budou úplně. Hop, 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 jede Nino, Nino, dávej, hop, hop, hop. Do 20. místa, ne? No. Jdeme do jedna. To se dá jedna. To je nechora. Oni jdou na kolik? Na 2-4-5? 5-4, no. U mají ty 7, ne? To bylo 6. No, je to ještě dlouhý, ale jako je to... Jako, to by se muselo něco odnadit. Co se tady dní, jako to ještě dlouhé, nebo jinak. Já to chtěli. Ale to ještě dlouhé. Neměl jako, kde by to tam ještě na to, kde by jiný, že? Dvě týdny lásko a dlouho víc. To už říkají, že se odsudu normálně úplně někde jinde. Terénu. Na slunce to nic není. Ať už těžkej, ještě tempo máš i duety za... No, ale tam to ještě nebude. No, tam to ještě nebude. Tady to ještě nebude. To tady jste všechno, že jo? A tady se může dát, tak asi tady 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 na pár a na všechno. Defet, no. Hop, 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 hop. Hop, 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 hop. Hop, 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 hop. Hop, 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 hop! Na ty tady vyželi, to byl ten Fontana. Jo. On se mu vzdal, on jí na Olympiádě, jak se mu rozmata sedlovka, jak jeho třetí dal. Marko a Velmi Fontana. Hop, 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 jedem, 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 jak to ne? Hop, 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 jedem, jak to ne, jedem, jak to ne, Esku bych vám dal. Co, Esku Ukrajinu? To bych tě chtěl
ale to by nedojelo nic jako. To ne. To hotovo. Materiál by odešel. Přesně. To, neprve. To by nevím. No, to. Takhle, on by to projel. A my se jim opatrně. Jinak to nás nevlíklo, a ještě ani nevlíklo to, to prchlíci. No, zrovna do nás. No to čekaj. Ty kameny teda, vidíme to tam šišky. Šiška byla možná. A tam to nebylo špatný, aha. Hop, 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 hop. Ta cíla, no, tam zarostla. Mají servis normálně, no, tady mají depo, když někdo defekt, tak měřili to. Tak to je ta kazeta stran Eagle, ta zlatá, jak tam svítí. To se hodilo, ne? 50 zubů, to největší černý kolo. Zkuš pro to. Co je tady jako? Vy tě odchytili hned jak Babinskýho. On bys tady upratoval. Zběral by z jeho ličí v lese. Vy tě ukamenovali. Victoria Barzot, aha, tady pláště. Švýcaři, no ten odešel. Hop, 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 hop. Hop, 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 hop. Hop, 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 hop. Hop, hop, hop. Hop, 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 hop. Hop, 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 hop. Hop, hop, hop. Hop, hop. Ne, ne, ale jim je. To mě ráno být se. Má nějaký ten problém s kolem, nebo já nevím. Teď jde. Teď. Aha.
To bude na něj zvát. Na jaře. Pak to tam nahoru asi. Hop, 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 hop! Jeď, Jardo, jeď, jeď, jeď! A defekt má přední kola. No. To proto, no. No, jasně. No, to je lidský. Prdeli. Sedí, víš, tohle, jako. A jak to je na tom prázdném kole, co? Další tam. Vertical drop. Tam bude nějaký burzální svět, jenomže je přece tady s tím. Kdy je starý na tohle úseku, jaký má problémy, tak ten to mě narval do stromu. Chápeš a přeprvěš, jo? Mě to mi fanoušky pak po tobě šlo. Po televize. Ne, půjdem tam dál, pojď. Tady teď, to je tady, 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 to je t
hop. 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 Nepijajeć. Hop. Tady jako, jo, tady to můžeme vzít jednoduše, nebo přes předlávku. No, to může vybrat, no. Ne? A nebo čem, co to má? Norko, to taky dobrý kola. Hmm. A oni dělají takový na speciální sjezdový. Sjezdový, full? No. Hop. Ty se na tom vyžívají. Když tam mají zdvíz minimálně 200. Ale ty si to koru. Dále na kare vidíme, já to se skudám. Dakej ku ár, ale ty si to koru. Tak se tady objeví, Lino. Tam pak můžeme přijít na tu stranu. Můžete hrát už spolu na tabulici, že jo? Tohle je dobrý úsek, člověče. To je ten první. A jo, kde je to? Bude konec?
čím dál víc z nás dělá ve volném čase něco pro sebe. Řekli jsme si, proč by skvělé výsledky jednotlivce nemohly znamenat úspěch i pro někoho dalšího. Proč by vydaná energie nemohla pomáhat tam, kde je to potřeba? Když se spojí vaše energie s energií dalších lidí a společně nazbíráte potřebný počet bodů, nadace ČES podpoří projekt, který si sami vyberete. Připojte se k mnoha našim vrcholovým sportovcům a pomáhejte pohybem s mobilní aplikací E. Jsme s vámi, skupina ČES.